Přátelé, vítám vás u další komiksové seance. Milé rád vám představím komiks ze světa Cyberpunku 2077, který nám umožní lépe poznat speciální složku Traumatým. Příběh se točí kolem mladé medičky Nady. Pracuje v Traumatýmu jako zdravotnice nějaké dva roky. Bohužel při poslední akci přišla o celý tým a přežila pouze ona a klient, kterého dokázala zachránit. Proto se musela nechat podrobit psychologické prohlídce, aby zjistili, zda je schopna nadále vykonávat svoji dosavadní práci nebo nikoli. Nakonec Nadia dostává zelenou a může pokračovat. Byla přirazená k novému týmu. Ve službě dostali avízo od platinového klienta, který uvízl kdesi ve věžáku v oblasti Pacifiky. Jak to v Pacifice dopadne a co je tam čeká, musíte zjistit už sami. Rozuzlení příběhů rozhodně stojí za to. Komiks je psaný v celku poutavou a sympatickou formou. Je to takový propletenec, kdy hlavní hrdinka stále během příběhu mluví s psycholožkou a rozpomíná se na časy minulé. Tak přitom v reálném čase bojuje bok po boku s novým přiděleným týmem. I když to teď možná zní lehce komplikovaně, tak opak je pravdou. Tvoří to tak svěží od vyprávění děje. Domnívám se, že ve skutečnosti Nadia ani neopustila prostory vyšetřovny. Psycholožka ji nasimulovala nový tým v psychovizi a testuje její mentální zdraví, ale je to moje pouhá domněnka. Scénárista Colin Bon dle mého zvolil povedený způsob vyprávění příběhu. Dokázal mě víc pohltit do koloběhu událostí a tím pádem jsem si daleko víc užil celý komiks. Jsem moc rád, že se příběh zaměřil zrovna na traumatým. Ve hře totiž nedostal tolik prostoru a není jisté, zda vůbec dostane. Jejich každodenní rutina skrývá spoustu zajímavého námětu. Být členem trauma není fyzicky ani psychicky vůbec žádná procházka růžovou zahradou. Ne pokaždé zachraňujete z morálního hlediska toho správného klienta. Traumatým je taková kombinace hasičů, zdravotníků a speciálního komanda v jednom a sebeobětování kvůli klientovi bývá na denním pořádku. Určitě znáte heslo zákazník náš pán, tak u agentury traumatýmu to platí dvojnásob. A samozřejmě záleží i na klientovi, nakolik si cení vlastního zdraví. Po grafické stránce se Miguel Valdaráma vyřádil a jedná se o kvalitní majstrštyk. Každý skic byl ohromující, hltal jsem vše do posledního detailu. Budete vtažení do světa barev, akčních přestřelek, dramatických okamžiků, morálních rozhodnutí a vše za přítomnosti kalužin krve. Komik je při nejmenším osvěžující a velmi příjemná jednorázovka, kterou jsem si v velice užil a strávený čas u něj příjemně odsýpal. Celý komiks máte dočtený cirka za hodinu. Jestli se budete kochat krásnými ilustracemi, přidejte navrh ještě půl hodinky. Určitě bych po něm skočil minimálně všemi devíti. Jinak grafický román si už je i naprostý nováček, který svět cyberpunku teprve poznává. No uvidíme, s čím přijdou autoři příště. Přátelé, a víte, jaký budete mít po přečtení pocit? No takovej platinovej. Tak brzy zase naslyšenou u dalšího videa. Čau.